Dobrý večer, vítejte u Hry šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Vydělávat peníze je někdy opravdu těžké, je to dřina. A přitom stačí tak málo jít, vsadit si a mít trochu toho štěstí. A já vám přeji, abyste ho teď měli, protože hrajeme až o 100 milionů korun. Ať jsou vaše, jdeme losovat. Dnes máme 10. června, losování jako obvykle probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře, které vítám ve studiu. A první číslo, které vylosujeme, bude číslo Královské. 22, 62, 34, 69, 11, 17, 42, 29, 25, 78, 53, 36, 70, 75, 33, 4, 57, 31, 28 a poslední číslo 58. Teď už spouštíme osudní šance milion. Tady už se jedná o šestičíslí. Jestli to bude právě to vaše, se dozvíte během pár vteřin. Já vám samozřejmě držím palce. A tady ho máme. 464 330. Máme dolosováno, doufám, že se dařilo. Kdyby náhodou ne, vsaďte si určitě zase příště, protože my tu budeme určitě i zítra. Na viděnou.